poctivý život, jako je to náročnější. V podstatě náročnější, když si člověk vydělává krádežema nebo něčím podobným. Svědomí je hezká věc, ale z toho se člověk nenají. Zdravím Reného. To je zajímavý, ta popularita taková, já někam přijdu do hospody. No ale prakticky mě znají tam všichni, jenom díky těm novinám a televizi a takový. Dámy a pánové, naším dalším hostem je René Hlášil. Ahoj Heleno, tak ráno po premiéře mě zatkli a za den zase pustili. Jsem rád, že jsi se rozhodla pokračovat v natáčení. Už jsem si na to zvyknul. Tak o co v životě usiluješ? Už se konečně dál dohromady. Já na to usiluju celou dobu, co jsem venku. A abych měl aspoň nějakou tu svoji svobodu a mohl si něco dělat. Svobodu v tom, že se fakt budu moc věnovat, dejme tomu psaní, nebo tam nějakým vztahu, nebo já nevím, něco udělám a budu mít za to kde bydlet, budu mít za to co jíst a budu se moc něčemu věnovat. U nás maká. Bezmocnost. Největší trest kriminálu. Bezmoc ovlivnit svůj život. Na to teda, jaký byl dřív, tak úplně prostě se na ně můžu spolehnout. Zase píšu. Komiks pro Jaromíra 99. Dělám tady v knihovně, tak na to mám čas. Přijeď. Právě to pokání je v tom přijmout tu askezi. Dobře, tak možná to je nějaký filozofický názor, ale ne můj. Pokání jako smysl života, to je nepřípustný. Ale chci nějaký smysl. Další osudy Desperáta Reného v novém filmu Heleny Třeštíkové. Pokračování příběhu oceněného v roce 2008 evropským Oscarem.